naskočili, koukal Rolinek. Němec, zůstal Čáslava, Niživis. Výborně a dokonce můžeme zaútočit, Rolinek a koukal. Koukal, Rolinek, šanci, gól! Tomáš Rolinek po druhé na tomto turnaji skóruje při vlastním oslabení, ale boural do brány dost ošklivě, snad bude v pořádku. Obličejem najel na tyčku. Tomáš Rolinek nakonec posvích, ale teď opravdu udělal kapitánský čin, když při oslabení podpořil tu akci a doslova po hlavě se vrhnul za svým druhým gólem při oslabení na tomto mistrovství světa. Využili jsme zaváhání Lotyšů na útočné modré, to je poprvé, co Lotyši nás nechali do přečíslení a hned jsme to, tak to bylo spíš do ramene. Ale Tomáš Rolinek výborně do toho horního růžku, který měl Masasakis jediný volný. Koukal to dobře připravil a Rolinek skvěle trefil. Nejvytěžovanější hráč a teprve první trest. Jenomže samozřejmě teď se nám to vůbec nehodí, ale znovu Rolinek s koukalem. Rolinko za gól! Tak Tomáši, takhle to půjde. Druhý gól v oslabení Tomáše Rolinka v dnešním zápase a teď na mistrovství světa. To je neuvěřitelné, co dokáže náš kapitán při vlastním oslabení. Zase chyba Lotyšů na útočné modré čáře, Rolinek okamžitě do breaku. Prosil s nimi, koukal, což bylo důležité, protože Masalskis musel dávat pozor, aby nepřišla nějaká přihrávka, ale Rolinek to řešil jednoduše. Perfektně trefená střela do horního růžku.